Ale co ještě vám voní? To je krásný svět, co vy máte. To já jsem ošizený a že na to mám berčaj. No právě. Vybavený na to jste, no. To je, no je, je to v hlavě. Asi. Na mě to, já to cítím asi taky, ale přijde mě to jako vůně. Benzín teda určitě ne, guma, když se pálí, nebo co jste myslel? Ne, guma ne, když se pálí, ale třeba když, nevím, když je, já nevím, něco z gumy, nebo já vám řeknu jako jednu vůni pneumatika docela. Mi třeba voní nová. Nebo ta. Nová pneumatika, že vysíláte kousek gumy do postele. Jako místo parfému, nebo do košile. Kousek staršího protektoru a hopla. Ne, ale ne, tak jako ne. Zase co ne. Třeba voní, vonilo, když jsem byl malý, když napršelo do světlíku ve starém domě. To je, ale nevím, co bylo dole v tom světlíku, že to tak voní. Je možný, že tam byl někdo, kdo vonil a pak se to dostávalo ale nahoru. Já třeba, pro mě ty vůně mají velký význam, protože já si podle vůně dokážu asociovat spoustu různých událostí, které se mi staly v životě, nebo si pamatuju do dneška vůni ulice, kde bydlela babička. To což chápu. Bylo v Bratislavě. Jo, a to ta chápu. Ulice voněla specificky a stejně tak to vonily jako různé věci. Třeba, nebo voňavka, já cítím nějakou voňavku a připomíná mi to nějakou ne to ženu. Ženu nějakou. No, třeba a jo. Nebo a nebo stane se vám, že mám jedna voňavka třeba připomíná dvě ženy? Stane, no tak určitě, no. Tak některé ženy nosí, nebo tak ne každá nosí jako jinou voňavku, že jo, tak. Jo. A vy na druhou stranu ale pořád působíte, že jo, v Tatínkově divadle vlastně. Ano, ano, ještě pořád. Který vede pořád maminka. No. A jaký to je, když je válčí. Maminka principál? Válčí. To může být docela. No tak ona je od povahy prostě taková, že nikdo jiný to ani víc nemůže. Ne, no. To já si můžu představit, ale že to někdy stejně tak jako těžký. Rodinu, no. To taky nikdo jiný víc nemohl než ona. Zkrátka k tomu má veškerý dispozice. No. A takže je to, ale je to trošku boj, no, je to takový občas boj s větrnýma mlejnama. No to je, no to je jasný, ale no já, že to je o to těžší, syn s maminkou, že a teďko ještě je to jaksi pod tím nadpisem toho pana otce, tak ano. Ono pak jako ještě se člověk musí trošku taky krotit, ne? Krotit? No jako v rámci těch diskuzí třeba s maminkou, když on jako principál něco nařídí. Ne. To ne. My si vycházíme maximálně vstříc, já tam funguji vyloženě jako umělecký dělník. Jo. No, já tam jako na moje názory tam není úplně extra moc prostor, ale nemyslím teď jako ve smyslu, že bych jako na ně jako neměl úplně, že by tam byla diktatura nějaká, no. Jako vláda absolutismu mojí maminky, ne, to vůbec ne, ale spíš jde o to, že já spíš jako funguji tak, že dělám tu muziku a už moc ani nehraju. Já jsem se začal víc věnovat no dobře, ale zase je potřeba mladý herec, tak co by maminka skáněla někoho cizího, když může říct mladýmu, ne? No to jo, ale když mě to nebaví tolik to divadlo. Ne? Mě jak prostě, to? Nevím, mě to tak neláká jako třeba muzika, no, jako hraní s tou kapelou na pódiu, to je úplně něco jiného, než když člověk stojí prostě a musí říkat ten text, který napsal někdo jiný. No. Teď samozřejmě nejlepší, když říkáte jenom ten text, který jste si napsal sám, což vy jako autor svých divadelních her. Ne, to zase zažíváte to, že ten text, co jste napsal vy, říkají ty druhý tak strašně, že no. Je to taky bolestný někdy. No, jasně. Takže mám daleko radši to, když zkrátka můžu spíš interpretovat svoje písně, než abych interpretoval text. Jako. No, ale teď jste hrál hodně, ne? Hrál jste taky v seriálu, že jo, v Gimplu. No, to jsem hrál jsem. No, tam jste teda skládali muziku, že jo? No, tam jsem dělal i hudbu, jako celou scénickou a ještě úvodní písničku. No, a nějakou kapelu jste opustil teďko, že jo? Ne, já jsem před 7 lety opustil kapelu Bůh ví. Před 7 lety. A od té doby žádná? Od té doby právě že nic a teď jsem dal před asi rokem a půl nebo 2 lety jsem dal dohromady kluky z ješkárny, mý spolužáky, přímo jako z jedné třídy a začali jsme zase hrát a já jsem vlastně díky i tomu jsem složil spoustu nových písní a i díky tomu jsem pak vydal to CDčko. No ne, to spolu by mě zajímalo, co je to spolu? Spolu? No. Dřív než začnou ptáci vracet se zpět, dá to nějakou práci probudit svět. Z románů a básní stačí pár vět, když mácha krajem zazní, bude to hned. Zkusíme to spolu tady a teď nahoru a dolů, drž se a leď. Není lepší místo, doba a čas, jsme v tom zkrátka oba, cítím to z nás. Ano? A refrén. Podívejme. Občas nevím sám kudy kam, ale ztráty přesto nepočítám, co život dá, tím nechávám se vést. Vím, že někdy můžem se splést, ale tohle teď je jediná z cest, kdo zabrání nám do mraků se vznést. Je to taková, jako, to je taková jako fakt docela chytlavá písnička. Ne, to jsem pochopil už, jak jste to čel. No, ale fakt jako, je to, ale člověk se teda jako těžko zbavuje. Jo, u ní teda, a třeba, když to nepíšete, tak to vyloženě myslíte na tu partnerku a píšete to, jo. No, často mě inspirovala, pravda, je moje ne, přítelkyně. Často, jestli třeba, když jste tohle psal, jste na ní myslel a psal jste to. Jo, to jsem taky psal, ano. Ne, jestli jste myslel na ní, když jste to jako psal, tak. Ano, taky. Ne, taky.
No. Nebo máte víc takových, na který myslíte, když píšete tak... to, že byste se chtěl vznést? Ne, ale zrovna třeba tato písnička je do jednoho seriálu, který teď poběží na Primě. Mm-hmm. Takže ještě jsem jakoby tam měl tu rovinu, že jsem věděl, o čem ten seriál bude. Bude, že to se to váže na něj. Ano, jako, že se to váže jo, na něj. Takže to má dělám muziku, tenhle kontext. Přesně tak, tak proto jsem... Chápu vás. A když ten film proběh obrazovkou, začalo se o něm hodně diskutovat a mluvit, tak byl ten, o něm se nemluví, tak byl pozván... Jsi ten Novotný, jo? No. Ale to vy to můžete říkat. Já jsem vám chtěl pomáhat, aby vás to nesvedlo. Ne, mě to nesvede, a teď ne, to řek, já jsem v tom pevnej. A on byl pozván do 20 minut radiožurnálu, což je ještě právě srandovní, jak ty seriózní média, ano. Když mají tu šanci si z toho taky půjčit trochu. Jo, oni se tím tak osvěží, jako malinko. Přesně tak, jako zvednou si ty čísla. Tak on tam řekl, že já jsem největší bulvár, protože pro tu poslední scénu, já odhaduju, že vy jste to viděl, kde neviděl. Se vyskytuje, ten film jste neviděl, pro jistotu. Ne pro jistotu. Jistota je moje ta, že se na to nedívám. Jasně. Nejdřív mám tu jistotu. Ne, ten film, myslím. No, já mám tu jistotu, že se na tyhle věci nedívám. Aha, to je zajímavý. No a ten film ale není bulvár. To říkáte vy. Takhle. No, že v té poslední scéně, kde se objevuje Novotného dcera, tak, že jsem jí probudil, rozplakal, nějak divně nesfackoval, abych se mohl natočit, jak se pohnutě dívá do objektivu naší kamery. Tak ono to tak teda nebylo, jo. Tak jestli to tak nebylo, tak lhal? No, to jste říkal, že občas dělají, no asi mám... Ne problém. Občas, to je ten hlavní problém, že to dělají poměrně často a lež je nesnesitelná u kohokoliv, jestli je to prezident nebo bulvár, to je jedno. Jsou nějaké statistiky, že i úplně normální slušní lidi asi 60krát denně zalžou, to je taková ta jako slušná svatá lež. Tak když jsem sám doma, komu bych zalhal? No takový to, že jste třeba na záchodě, zazvoní vám telefon a vy řeknete, že za chvilku se vozvete, protože... To ne, na to mám grif, já ho nevezmu. Zrovna stěhujete skříň nebo něco takového. Na záchodě nikdy nelžu. Jedno z mála míst, že jo. No tak ono je taky, myslím si to, každý věc, ale že člověk žal, že těch lží je mnoho druhů, ale myslím si, že tenhle problém, to není jenom problém bulváru, to je problém čehokoliv, že jo, a médií vůbec. Média lžou hodně, jako no, celosvětově. To, no, tam je podle mě pozoruhodný moment, jak se to vlastně, ty média přestěhovaly na ten internet, tak oni umějí velmi pečlivě sledovat třeba u videa každou vteřinu, jak lidi ano, jak reagujou. To sledujou. Mm. Takže oni třeba i že na video, na internet dávají velmi krátký videa, oni vidí, že na začátku se lidi podívají, potom to spadne a podívají se na konec. Ano. Třeba jak jsou takový ty videa jako proměna, že nějaká paní se nechá předělat, aby byla krasavice. Tak lidi kliknou na první minutu a na poslední, protože je zajímá, jak vypadala předtím potom a ty nějaký ondulace je vůbec nezajímají. No to zdržuje. No a to znamená, že příště vědějí, že ondulace zkrátějí, takže jdou jako naprosto a ve všem naproti tomu odběrateli, tomu čtenáři. To znamená, že brzo uvidíme a budeme číst jenom to, co vlastně chceme vidět a číst. Což já nevím, jestli je taková přednost, jo? Protože existuje jaký docela chytrý pravidlo, čtěte knihy, i kterým nerozumíte. To říká jeden z mých profesorů Karel Vachek. Dobře, a co budete dělat vy v takové době? Až to všechno půjde takhle na ruku, nevím, tak asi se vrátím k těm knihám, kterým nerozumím. Ještě naštěstí... Jako, že si je budete číst? Je nikdo nespálil, no třeba. No a čím se budete živit? Já nevím, já v tom jako bezpečí... té jiné televize zatím můžu dělat, jakože nemusím se úplně podřizovat tomu vkusu. No a co jste říkal tomu, když... Asi. Ale jako možná nějaký mediální analytik by vám to řekl chytřejc. Já vím, ale co analytik, to názor. Přesně, no hlavně by to všichni připli, kdyby tady seděl, že? No to je taky pravda. No a co teďko budete točit? Jaký máte další plán? Je to trochu... možná kapitulace, ale já už jsem trochu unavený z toho, jak v tom dokumentu musíte pořád někoho přemlouvat, aby před tou kamerou jako setrval nebo vůbec před ní vlez, protože i v tomhletom filmu tam je další ústřední figura, to je taková dáma, tak
tam byl velký problém, aby vůbec v tom filmu zůstala, protože si najednou uprostřed natáčení to rozmyslela. Mm-hmm. A málem jsme ji museli čtverečkovat v celém... Jo, že nechtěla být identifikovat. No najednou jí to začalo vadit. A tohle se vlastně, to vám řeknou všichni moji kolegové, děje dnes a denně se všema. Že prostě ty figury různě zdrhají, utíkají, bojí se, přemýšlejí, jak vlastně ty filmy vyznějí. A to nejvíc energie musíte vložit do toho, abyste vlastně měl s kým co točit. Jo? No, tak... Takže mám pocit, že šilhám prostě po hraném filmu, kdy těm hercům to strčím, ten text, oni to řeknou a vůbec ne, je nenapadne odejít uprostřed záběru. Takže objevujete hraný film? Objevuju jako náhradu za dokument. Z donucení, no. A teď jim třeba napíšete něco, co oni nechtějí říkat a oni to stejně musí říct, co se mi musí takhle, říct. Takhle, tam ještě na začátku je taková drobnost, a to jste jistě nepřelít, herec bude chtít honorář. No jasně, no tak to nějak uděláme. Jo. Tak je vidět, že máte přesnou představu o českém filmu. To, že ty honoráře takhle zhruba vypadají, to nějak už se udělá. Přibližně tak, no tak jasně, že no, tak když někdo má říkat něco, co mu neleze přes pisky. Ale to když si říkal Ken Loach mimo jiné, že než dělat také dokument, je lepší ho zahrát. No vidíte, no, vidíte, ano, říkal to ano. No, co vám chtěl jenom ukázat, že se v tom taky dopovědná. No, ale a to bylo vidět, že jste nahá a do toho jste kvičela. Teda. Ano, a kvičela jsem. No, kdo to dělal, tak je tu antiku zajímavě. Myslíte režii? No. Libor Vaculík. Libor Vaculík, Lucrecia Borgia. Jo, že i Lucrecia Borgia, to mě uteklo, to je zajímavé. No, vidíte. No a měla jste někdy to ve filmu, jakože se vám to zdálo hodně komplikovaný, nebo je to vlastně jednoduchý, vy přijete nahá? Ono je to vždycky nějak jednoduchý. Jo. Tam jsou spíš pak ty technické věci, že se bojím, že přijdu špatně, nebo blbě se otočím, udělám něco jako jo, špatně, ale co se týká, ano, ano, ale co se týká nahoty, tak to je většinou všechno v pořádku. Ale to, že jsou tam lidi a... a... Jako, že všichni teda, jo. Aspoň ty knoflíčky. Měl byste být kolegiální, ale... Košíček hrudní, trošku. Maličko. Co knoflíček? Maličko, aspoň dva knoflíčky. No já nebudu se svlíkat přece. Já jsem se kvůli vám nechala tetovat. To máte vytetovaný? Mhm. Ale to vypadá, že jsem tam já s kolegou Klusákem, ne? Ne, to jste vy s Belmondo. To jsem všechno já. To je Belmondo, tohle. Jo, ne, tohle je Belmondo, tam to je Belmondo. Jo, vy máte ještě popletený ty strany, no, jo. No, no, já si to ještě nepamatuju, to nový. To máte skutečně potetované? Aha. Prosím vás, jak dlouho se to dělalo? No, asi 5 hodin. 5 hodin? Mhm. A kdo to dělal? Takový jeden, já jsem tak šla po Václavákovi, dělala jsem tetovací studio, tak jsem tam lítla a napadlo mě to, no. No ne, jak jste tu objednávku jako řekla? No, já jsem chtěla vás. A on takhle s flekut mi to tam hned jako udělal. Jste přišla a řekla jste, ahoj, jsem Le Krause. No, jsem Krause a jsem taky úsměvný, hezkýho, vtipnýho Krause. Jste se tady moc jako nepovedl. A pardon, to mě tam máte na furt jako? No ano, tak můžeme to zkusit umýt potom spolu, že jo? Třeba to bude. To já pak mám letím domů potom. Já toho mám dneska ještě. Pardon, co vy, když s tím přijdete domů? Já nevím, tak já to neřeším. To je hezký, ne? No, no tak partner si toho možná všimne, ne? Tak budete s náma aspoň. Jo. Že budu s váma. To je krásný. A to je nějaká móda teďku? Ne, ne, to vás ne, napadlo? Ne, mě to tak napadlo, no. Jo. A to je všechno, co máte na sobě za malování? Tak já mám ještě i na zádech. To necháme na jindy. Ne, tak tohle je pozoruhodný a 5 hodin vás někdo kreslil, jo? No, no, ne, kecám, to není tetování, to je jenom umělý tetování, umělý, trvalo to asi hodinu. Asi hodinu. Měl to můj kamarád. Jsou to nějaký obtisky dokonce, ne, možná? Tak šablonka, tak se to tak henou vyjelo. Ale je pravda, že to asi 4 dny neumeju, no, takže s námi budete aspoň ty 4 dny. 4 dny. Malinko půjdu dolů takhle. Voda, mejdlo, jako. Budete slejzat pomalu, ale... Jo, a prosím vás, jakou to má perspektivu tohle svlíkání jako výhledově? Jak dlouho se to dá dělat? Já už jsem si říkala před 10 lety, že s tím šlehnu. Že už to je jako blbý. Jo. Vzhledem k věku. A fakt jsem si říkala, přece nebudu jako běhat, no, že jo, s prsama ven. A právě, oni to chtějí. Tak co mi zbývá, že jo, co mám dělat? A kolik je tak svlíkaček do roka?
jako u mě, no, tak já se svlíkám několikrát měsíčně v divadlech, no a pak nárazové filmy, co tak přijde, tak... No a co, tak kolik toho tak je? Já nevím, tak třeba pětkrát do měsíce. Pětkrát do měsíce. A pak doma, no. No a tam je nepříjemný u filmu. Já se někdy doma taky svlíknu do nás. Taky tak pětkrát do měsíce asi. A teď jsem byl v únoru nahej. Hele, ale při tom filmování tam taky můžou chtít, abyste byla nahá na sněhu nebo něco takového, tak že? Tak to se taky stane občas. No, takže ono to je nebezpečný. Hmm. Nestalo se vám, že jste měla nějaký... Ale oni se vás starají ten štáb většinou, takže když víte, že máte vylítnout tam sníh, tak vás předtím zahřejvají a dávají vám čaje s rumem a pak zase vběhnete a zase jste v teple. Jo, jo, čili to vlastně... To se jako nestane, oni fakt jsou jako pečliví a fakt se vás hejčkají. Hejčkají. No a druhá věc je, vy, když to děláte za určitou kategorii hereček, který můžete jako nahrazovat, ano. Že? No tak to já myslím, že to můžete dělat ještě docela dlouho, ne? No, tak pak už můžu dělat třeba paní Bohdalovou, že jo? Jo, že byste přešla takhle. No. Ono tam je problém, že v tom světovém dramatu moc ty starší herečky nemají těch nahých scén. Mm. To je fakt, no. Tak uvidíme, tak až to nepůjde, tak to nepůjde. A co dělá váš pan partner? On je muzikant. A vy původně jste dělala co? Já jsem původně dělala zemědělku, chtěla jsem dělat veterinu, pak jsme měli praxi, já jsem při první operaci skoro omdlela. Při operaci zvířete? No ano, pak jsem byla při druhý a taky jsem skoro omdlela, pak jsem zjistila, že už to dělat nemůžu a vlastně pak jsem tak nějak začala fotit a už mě živí ta nahota vlastně 23 let. Vás živí nahota 23 let? To je vlastně docela krásné. No, nevím, no. Proč nevíte? Tak je to takový jako divný, když to někomu řeknu, že 23 let. Tak neříkejte nahota. No ono to, ale já nelžu, že jo. No ne, tak a jak tomu říkají jiný? Ano, je to tak, nahota mě živí 23 let. No a jak tomu říkají jiný? No tak je to nahota, máte, že jo. No dobře, ale jestli jiný svlíkačky tomu takhle říkají. No asi. Máte konkurenci nějakou? Já to nějak neřeším, já si... No ne, ale jestli víte o nějakých, co se taky svlíkají? Tak je jich hodně, je nás hodně určitě. A jste nějak organizovaný nebo něco? Jo, tam my spolu jako i s jako asociace žen, které se svlíkají. A tak se domlouváme, když jedna nemůže, tak zaskočí další a my jsme na sebe hodný, no. A kolik vás je asi? Tak co vím, tak 5. 5, jo. Taková banda 5. No tak asi, a taky v různým asi. Ale já jsem hamižná, takže já co přijde, tak se většinou beru sama a když náhodou fakt nemůžu, tak to někomu pustím, ale... No ne, oni jsou taky asi věkově trošku rozvrstvený, no, ne? No, to je právě ono. Jo. Oni jsou právě tak věkově, že já když jako přijdu na kšeft, tak jsou třeba 10-15 let mladší než já, takže se tím občas tak blbě. Jo. Proč? Tak, no, tak jako... Jste si mohla odevřít svlíkací školu. No, nebo už bych se na to fakt mohla vykašlat, že jo? Jo. A jak to máte s pojištěním? Já nejsem pojištěna. Ne? Protože takhle byste osoba samostatně vydělečná činná jako každý jiný, ne? Že bych se jako pojistila prsa, až mi spadnou úplně do pasu. No třeba právě, nebo tak, no. Že dostanu milion třeba. Cože? Že dostanu milion, až mi spadnou do pasu. No to neznáte pojišťovnu, jako. No. Tam, když nebude cizí zavinění, tak vám nedají nic. Proto nejsem pojištěna. Co? No, proto nejsem pojištěna. Proto nejste pojištěna. No ne, ale že tak to tak je, no, tak to jako člověk, který dělá takhle v show businessu, si nemůže nikdy nic pojistit, nebo že to bude dělat pořád. No, to jsem nepojistila. No, ale tak musí se s tím počítat, že asi to nebude úplně, tak pak jsou ještě šance pacientky, nebo tak. Že bych dělala ležáky nějaký. No, ležáky. Myslíte, jako dublovala ležáka. Tak to mi nikdo nenabít ještě. Ne, ne, tak na to jste mladá zatím, ale no. Že perspektiva pak už co, že jo? Vlastně asi hlady neumřu, že jo, když to tak říkáte, tak vlastně no, můžu já nevím, já dělat... se ptám vás, jestli to máte nějakou informaci. No zatím mi ležáka nikdo nenabít, ale... No to nemyslím. Ale je to dobrá výzva, že jo? Ne, to nemyslím teď, jednou na starý ale za 30 let, za 40. Ano. Tak to je, no, jo. Že jo, anebo fandílku budete přes chodbu jenom jako takový ty role. Který jsou jinak citliví. S tím chodítkem, takhle. No, no, ty ano. Jsou jinak citliví. No. A jak, nemyslím, abyste mi to říkala konkrétně, ale dá se z toho trošku vyžít z těch svlíkaček? Teda? Ale tak dá. Jo, jo. Pak o tom začnu uvažovat taky možná. Já vám to říkám furt.
Je to fajn? A je, no jak říká Naďa. O tom mluvíte, o vzdělání. No, že tam není vidět, aby je řekla Naďa. Ale no tak tyhle kluci, to bylo fajnový, a zase naopak s někým to bylo protivný, to nemůžeme říkat, že jo? No, to asi ne. Ale taky se to stane, ne? No, občas někdo moc nevoní a... Jo, takhle až, jo. Jako... Cože? No, takový chlupatej, sejratej. Chlupatej, sejratej. Šišmarja. A nevíš, že já musím dělat, že jako je to fajn, že jo? Nemůžu říct. Chlape divohol se. No, představa, že přijdete vy a řeknete s tímhle chlupatým sejrem, to dělat nebudu. Tam leží významný umělec, hele. To nevím, ale jestli bych... Co já musím zatnout zuby a musím dělat, že to je hezký, že jo? Že to je... A prosím vás, jak ono to je, já jsem v tomto, víte, já milostnou scénu neměl žádnou, ale jak ono to je, jako? Jo, vás zajímá, jestli jako to funguje. Ježiš, tak to nefunguje. Já se ptám, ne, to vůbec nefunguje. Jestli myslíte, že to je jako úplně, tak to není. Ne, to já si nemyslím, že to je jako úplně, ale jako jak to je? No, normálně přijdu. No to, že přijdete, to je mi jasný. Když nepřijdete, tak žádná scéna není, ale pak, když jste posteli... No, přijdeme, seznámíme se, no, jdeme do Župánku, Župánku. Řekneme si, co a jak. Jako, pak... co si řeknete, co no, a jak? No, jak má být ta scéna? Já budu vlevo, ty budeš pravou. Ano, třeba. No. Teď naposled to bylo, že takhle poloha, pak takhle, pak tohle, pak se otočíme a konec. Ano, ano. No, tak si to zkusíme, potom se svléknem a zkusíme si to jako na nečisto, no a pak už se jde úplně jako... Na tvrdo. Teda ne. Jako na tvrdo. Pak se jede jako na tvrdo. Jako na tvrdo, aby to vypadalo, že to je skutečný. Jo. A jak se dělá, že to není skutečný? No to jsem nezažila zatím, že bych to dělala. Ne, jako no nejde, tak... Tak musí ta scéna vypadat tak, že opravdu se vášnivě milujete. A do toho, když vlastně... No, ten chlap se do toho může dostat nějak, jo? Zatím se mi to nepovedlo, teda. Ne. Tak ono, máte tam štáb, že jo? Je to... Jo, oni tam se většinou stydějí, no. Jo. No, se jim nadivím trošku. Ale jako... No, zatím jsem to nezažila, teda. A ty to říkáte tak posmutněle. No vlastně, když tak nad tím přemýšlím, tak vlastně občas by to bylo fajn. Teda jako ne, jako že by úplně, ale ne, to je jedno. To jsme se do toho pěkně zamotali. Že jo? Maličko. Tento čel o bulváru je úplně zcepenělý. No ale fakt jsou holky a ženy, které se hodně stydějí. Ano. Tak vy byste jim mohla poradit, co mají dělat, aby se tolik nestyděli? Ne, a zase aby na tom byli třeba tak dobře jako vy, ale... Víte co, ono fakt buď to tam je, nebo není, tak když je někdo stydlý, tak těžko ho můžete nějak znásilnit, že hele, nebuď a svlíkni se. Co? No můžete, ale je to protivný, že jo? No ano, vy taky nechcete jít na nudu, že jo? Tak je to samý, vy se mě ptáte a vlastně, když vám řeknu, pojďte, je to fajn, tak jako rezolutně nejdete. No nejdu. No tak to je ono, no. No naopak, já jsem si strašně oblíbil sako a kalhoty dneska. Já mám taky sako v jednom divadle. Máte sako? Mhm, jako a tam... boty. Ale jinak? No jinak nic, ale sako je fajn tam. A jak to máte s šatnou v divadle? No, máme šatnu, ano. No ne, ale jestli jste s ostatníma všetně? Nebo... No, jsem s ostatníma. Jo, a tam jste oblečena? No, přijdu a svlíknu se. Do kostýmu. Já jsem...